Tak, přátelé, dobrý večer. Já vás zdravím. Dneska to je poprvé vysílání na Facebook a na LinkedIn zároveň. Jsem tady zatím sám, protože bohužel, i když David včera... David už tady naskakuje, tak to je výborné. Vidíme se, slyšíme se. Jo, výborně. Tak David stihl, i když mě nebral telefon. Tak přátelé, on asi ladil, jasně. Já tě vítám, Davide, vítám i naše všechny posluchače a diváky. Dneska poprvé vysíláme na Facebooku a zároveň na LinkedInu. Já vám jenom řeknu, kdybych se občas díval tady do toho telefonu, tak to není tím, že si zhraju s telefonem, ale bohužel LinkedIn nemá ještě integrovaný vlastně komentáře, takže otázky z LinkedInu já musím odečítat z toho telefonu. Jinak my vidíme otázky z Facebooku v tom StreamYardu. Jo? Tak přátelé, dnešní téma jsme si vybrali po uvážení a po tom, co jste nám říkali, jak na strach, jak pracovat se strachem. Ono to je vlastně takovou součástí tady to téma i těch našich kurzů, který učíme jednak jako semináře, že jo, to věřím, že to rozeběhneme velmi brzo, a teďka jako webináře, který se jmenují Neporazitelná mysl a který jsou vlastně takovým pohledem olympijského vítěze a vrcholového manažera na to, jak podávat co nejlepší výkon i v těžkých chvílích. Lhostejné, jestli jste sportovci, umělci, biznismeni, vědci, prostě jak pracovat i co nejlíp, i ve velmi těžkých chvílích. A vlastně strach je takovou velkou doménou toho kurzu. Jo? Já to vykopnu tak, že řeknu na začátku takovou věc, která se vám možná bude zdát zajímavá, některý tomu nebudete ani věřit. Jo? Je velký rozdíl, přátelé, mezi tím, když řeknu já mám strach, a já pozoruji svůj strach. To je velký rozdíl, protože v momentě, kdy řeknete já mám strach, tak se s tím strachem ztotožňujete a to spouští úplně jiný procesy v té hlavě. Pokud si řeknete já pozoruji svůj strach, tak vy strach je emoce jako každá jiná, ale emoce, pokud se z ní ztotožníte, tak vás vlastně ovládne a ten strach se roztočí a už se vezete. Pokud ale řeknete, já pozoruji svůj strach, dám příklad třeba ze sportu, jo. Tenista ztratí, vede a ztratí dva míče za sebou a teďka cítí, že prostě se něco děje, tak může říct, a teďka je to špatný, od teďka dál už se tomu soupeři bude dařit. Jo. A nebo se prostě od toho otáhne a řekne si, ne, to jsou dva míče, já se musím párkrát nadechnout, vydechnout, vrátit se do toho přítomného okamžiku. Já jsem dneska odpoledne sledoval velice pěkný live, který měl Novak Djokovic s Wimem Hofem, to je ten Iceman, ten ledový muž. A Novak tam říkal v zásadě stejné věci jako já, jo? Že ten tenista má dvě možnosti. Buď prostě podlehne tomu, že se ten zápas nevyvíjí podle toho, jak chce, anebo si řekne, věřím si, jsem přesvědčený o tom, že prostě to bude dobrý, mám natrénováno a tak dále a jde dále. Jo. Takže v tom je velký rozdíl, jestliže se s tím strachem ztotožňujete. Už mi tady naskočil i LinkedIn, tak je to dobrý, budu vidět vlastně vaše dotazy na LinkedInu. Jestli se s tím ztotožňujete, a nebo jestli si řeknete, já ten strach pozoruji. Protože pokud ho pozorujete, tak jste schopný s tím strachem něco udělat. A na to máme vlastně tři takový důležitý nástroje. Je to naše tělo. Tělo nás vždycky vrací do přítomného okamžiku a je dobrým bojovníkem proti strachu. Dech. Dech vlastně uvolňuje, když dýcháme pravidelně nosem, tak uvolňuje parasympatikus, což je systém, který jde proti stresu a proti strachu. A třetí věc je samozřejmě naše myšlení. Ten interní dialog je strašně důležitý. A tady na tomhle tom předám slovo Davidovi, protože já si myslím, že v tomhle si v té kariéře, a i teď konec konců, byl velice dobrý v tom vlastně interním dialogu, co si člověk myslí o sobě a tak dále. Jo, tak já začnu od konce nebo od tvojí otázky. No tak... Odtaď. Tak jo. Ale... interní dialog v mým podání byl docela jako účinnou technikou. Mě to pomáhalo, nejenom teda interní dialog, ale i třeba imaginace, představování si toho, jaký by to bylo, nebo jaký to bude, až třeba něco vyhraju, nebo až se mi podaří dostat podobné věci konkrétní.
A myslím si, mluvíme o tom dost často i s Honzou, že je hodně důležitý, když má člověk jako v souladu to svoje přání s představou a potom i s tím, co sám sobě říká, jak sobě promlouvá tím interním vnitřním dialogem, jak v klíčových okamžicích na závodech, tak ale i normálně každý den prostě během tréninku a tak. No a co se týče toho strachu, no tak ten se tady tím dá krásně zahnat, a nebo se s tím dá pracovat. A teďka strach ve sportu má samozřejmě spoustu podob, že jo? Tak může člověk se bát jako nějakého selhání vlastního, nebo třeba zklamání očekávání druhých, nebo se může bát neznámého, nějakých neočekávatelných podmínek, neočekávatelného vývoje třeba toho závodu nebo něčeho takového, a nebo faktoru, který nemůže ovlivnit, prostě těch příležitostí k tomu začít se ve sportu bát je strašně moc. A teďka já začnu úplně jako od opic, prostě dost často se lidi ptají, když už teda se bavíme o strachu, jak se člověk psychologicky nebo po psychické stránce připravuje na ty nejdůležitější akce ve sportu. No a já jsem vždycky hledal jako nějakou samozřejmě laickou nebo ne úplně odbornou odpověď, tak abych i já sám sobě odpověděl. No a nejčastěji jsem dospěl k názoru nebo k odpovědi, že prostě na to se člověk připravuje celý život, na to, aby zvládnul klíčový okamžiky. To je potřeba prostě zvládnout správným přístupem a získáváním zkušeností. No a teďka záleží na tom teda, jaký strach se zrovna od člověka pokouší, tak takovou techniku je důležitý použít na to, aby ho člověk zahnal. No tak když prostě člověk má strach z toho, že selže, nebo že nebude dostatečně dobrý na to, aby zvládnul nějakou situaci, no tak tam je to otázka posilování nějaký sebedůvěry. Pokud je víc orientovaný na okolí, třeba na fanoušky, nebo na manažery, na trenéry a tak dále, no tak tam je to zase možná otázka zvolení správného přístupu a tak dále. Takhle bychom mohli pokračovat do nekonečna při konkrétních příkladech. Ale to nejdůležitější možná z mýho pohledu je to, že strach je normální věc, že ho má každý, a že když člověk u sebe vypozoruje nějaký strach, tak to není známka nějaký slabosti, ale vlastně naopak, protože bez strachu není odvahy. A vždycky, když já jsem chodil jako, nebo šel jsem na nejdůležitější závody, tak jsem si buď uvědomil sám, anebo mi to někdo včas poradil, že je důležitý prostě mít tu správnou odvahu a nebát se v tom nejlepším slova smyslu. Nakonec i ten pohádkovej neboj se pochopil, že je potřeba naučit se bát, protože to má i spoustu pozitivních důsledků. Když člověk má tu míru strachu pod kontrolou, tak zdravá míra strachu působí motivačně, toho člověka to stimuluje a donutí ho to víc koncentrovat se třeba anebo nedělat zbytečný chyby. To byl třeba můj příklad. Takže strach jako takovej špatný není, samozřejmě nadměrný strach nebo přemíra strachu škodlivá je a je potřeba to udržovat v rovnováze. Já jako vícebojař, který byl nucený vlastně celý život držet všechno tak nějak v rovnováze, zaměřovat se na tu všestrannost, tak i ta míra strachu je otázka nějaký rovnováhy. Do určitý míry je to určitě dobrá věc, ale musí se to kontrolovat. No a pořád se to vyvíjí, samozřejmě vždycky člověk dostane strach většinou, teda ne vždycky, z něčeho, co neočekává. No. Takže v tom je to zrádný. Jak v té práci se strachem hraje roli ta výchova? Protože ty rodiče nám nahrávají nějaký programy, to jsou ty stories, prostě ty příběhy, které si pak pouštíme celý život. Některých se zbavíme, některých ne. Já jsem třeba, ta dobrá story u nás doma byla ta neomezovat, myš na měsíc, když netrefíš, skončíš mezi hvězdama. Ta špatná story byla druhý místo, první poražený. A pak jsem přišel do Microsoftu a to bylo stejný. Jinými slovy, prostě všechno výkon, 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 výkon. A není divu, že jsem v 50 skončil na blázinci. Já si za to můžu sám, ale samozřejmě, že to ve mně bylo a bylo to ještě podníceno takhle. Ty jsi to měl trochu jinak. Tak pohovoř o ty, o svý mámě. Jako jinak já svý rodiče miluji, táta už nežije, máma, jo. Já bys lidi, kteří jsou na tom kolu, si nemyslel. Rodiče vychovávají tak, jak nejlíp u mě, jo. Ale prostě takhle to bylo. To byla ta realita. Jo, já jsem to měl vlastně docela dost dobrý doma, protože my jsme byli doma tři bráchové na dva rodiče, takže jsme měli početní výhodu, byli jsme tři kluci a docela si troufám říct, že jsme byli všichni tři docela silní osobnosti, takže když jsme se dali dohromady, což tak obvykle bejvalo, tak jsme měli nad těma rodičema trochu navrch, takže jsme to měli celkem dobrý, neměli jsme pocit, že bychom tahali jako dlouhodobě za kratší konec. No a díky tomu
si myslím, nejenom díky tomu, ale hlavně taky díky tomu jsme si tak nějak mohli jít svojí vlastní cestou, protože nás, všechny tři bráchy, nás bavil sport a rodiče, táta hodně sportoval sám, máma ta nás vždycky v tom podporovala, protože pochopila, že je docela výhodný jako poslat děti někam pryč, ať se vrátí vyspokojený a unavený, aby jsme tolik nezlobili, takže když jsme potřebovali nějaké sportovní vybavení, ne všechno, ale to základní, tak jsme to většinou našli pod vánočním stromečkem a měli jsme v tomhletom směru podporu. Takže v tom jsme měli velkou výhodu, že zrovna to, co nás bavilo, tak jako bylo i v souladu s tím, co si ne přáli, ale to, co tolerovali rodiče. Takže to bylo dobrý. Potom, když jsme samozřejmě byli trošku starší a začali jsme nosit horší známky ze školy, protože jsme byli většinu času prostě na tréninku, tak už jsme si to taky museli trochu prosadit, ale zase jsme na to nebyli sami, prostě, takže to šlo celkem dobře. No a co se týká teda těch, a teďka se dostávám už k tomu strachu a k těm výsledkům a k tomu, jak jsme to po psychologické stránce asi prožívali, nebo můžu mluvit určitě za sebe, tak to bylo prýma, protože sport je všeobecně jako dobrá věc, nebo u nás doma to tak bylo vnímaný. A když jsme trénovali, pak jsme jeli na závody a o něco jsme se tam snažili, tak to byl jako takový celkem hezký cíl, ve kterém nám rodiče fandili, když se na nás jeli podívat třeba na závody a tak. No a nám na tom záleželo, nebo mě ve sportu, no a když se mi něco nepodařilo třeba, tak jsem byl samozřejmě třeba smutnej, že jo, nebo jsem nevyhrál nějaký závod, nebo já jsem nebyl vždycky orientovaný na výsledek, ale když se mi třeba něco nepodařilo, tak jsem z toho zklamaný. A jedna z prvních věcí, kterou mě utěšovala třeba máma, tak byla věta, jakože no tak to nevadí, když se ti něco nepodaří, no tak to znamená, že se ti splní ještě něco daleko lepšího, jestli si to opravdu přeješ. A to je takový jako hezký, taková hezká útěcha pro děti, kteří sportují, jsou v mladém věku a u kterých je předpoklad, že se prostě budou zlepšovat prostě jenom v čase tím, jak porostou a budou trénovat, no tak je to dobrý, protože to se dřív nebo později prostě stane, že když se to nepodaří jednou, no tak za půl roku nebo nejpozději za rok se to ten člověk prostě zlepší a ten výkon podá nebo dostane víc příležitostí a podaří se to a tím se to vlastně tady ta víra v tuhletu formulku utvrzuje a dobře to funguje. No a pak jsem ještě měl jako další takovej v dobrým slova smyslu klín v hlavě, že jsem doma slýchával, jako abych si dal dobrý pozor na to, co si přeju, protože dostanu. A teďka jsem měl jako pár příběhů z domácího prostředí, který to jakoby potvrzovali. No a takže já jsem od malička uvažoval způsobem, že si musím rozmyslet, jaký cíl si dám, protože se mi splní, tak aby mě to pak nemrzelo, že jo. A tady podobnýma hláškama, kterýma jsem byl ovlivněný v dětství a který se mi postupem času potvrzovaly, no tak se vlastně utvářela i nějaká moje psychika a líp jsem zvládal ty frustrace, malý frustrace z drobných neúspěchů nebo i třeba z větších, protože jsem prostě věřil tomu, že když budu poctivě trénovat a budu nějak jako žít v souladu s přírodníma zákonama, budu se chovat fér, no takže prostě se mi to vrátí a že to vlastně dobře dopadne. A je to vlastně i v jistým slova smyslu část toho mýho olympijského příběhu od Pekingu do Londýna a pak vlastně i do Ria. To si řekneme za chvíli. No. Já k tomu ještě dodám. Bill Gates mě vždycky říkal, když nevíš, jestli máš něco udělat, tak to udělej, vždycky můžeš prosit o odpuštění. Ale já jsem si to vztáhl na sebe. Jo. Když nevím, jestli mám něco udělat, no, tak to udělám a pak si prosím o odpuštění sám sebe. Protože první člověk, který musíte odpustit, tak jste vy sami. Nemůžete odpouštět nikomu dalšímu. Jo. A bohužel, když si neodpustíte, přátelé, ty chyby, jakákoliv chyba je o tom, že ji musíte přijmout, to je vrátit se do přítomného okamžiku, poučit se z ní a odpustit si. Pokud se neodpustíte, tak to do toho podvědomí propadá a ono to vybublá v ten nejhorší okamžik. Tady Jenny Kraus, jinak vás všechny zdravím, je tady někdo i z Eindhovenu, Alice Enstová je z Eindhovenu, takže zdravím dámy i pány, vás oba, všichni zdravíme. Jenny Kraus se tady ptá, nejhorší strach vyvolává nejistota. To je přesně ono, to je hřebíček na hlavičku. Protože náš mozek má totiž rád strukturu. My jako tvorové vydržíme hodně, ale nemáme rádi chaos a nejistotu. To je největší problém a taky některé prohlášení hygieniku a dalších. Jako, já vím, že to mají těžké, že v tom jedou 2 měsíce, ale měli by si dávat pozor na to, co říkají, protože oni říkají pravdu rozhodně, jo, jako,
ale vyrábějí jako v hlavách lidí, těch lidí nejistotu a to vyrábí samozřejmě strach, takže na to jako pozor, aby nezemřelo víc lidí na strach než na COVID-19, jo? Protože strach generuje, dlouhodobě strach generuje samozřejmě kortizol, to už jsme si říkali tady minule a ten velmi špatně působí na zdraví a na imunitu. Takže co je dobrý vlastně? Jo? Je dobrý si vytvořit, i když mám strach, je nějaká nejistota, tak si vlastně vytvořit určitý rámec v rámci té nejistoty. Jo? Protože jakmile já jsem schopen v té nejistotě najít nějaký prostě vzorce, který tam jsou, tak jsem schopen s tím něco dělat. Jo? Jinými slovy, a to je taková moje finta, první finta dnešního dne, kterou vás chci naučit. 4Z, když máte strach, tak se zastavte. Nemá cenu v tu chvíli nic dělat. Takhle to se stresem, s čímkoliv, s jakoukoliv negativní emocí, zastavte se, abyste si uvědomili, jsem tady a teď, to tělo, uzemnit. Jo. První věc. Začněte dýchat nosem, tím se uklidníte. Za třetí, když začnete dýchat nosem a uklidníte se, tak amygdala předává vlastně vládu nad mozkem logický části mozku a vy jste schopni začít přemýšlet logicky. Takže začni přemýšlet logicky. Prostě a rozmyslete se a za čtvrtý začněte akci a něco udělejte, jo, prostě. Protože je dobrý, já už jsem to tady říkal asi několikrát, jak jsme přistávali v Paříži, hodilo to letadlem, najednou to vyjelo, jak raketa, jsem měl TEP 138, ale tím, že jsem se koukl na ty hodinky a začal jsem pozorovat ten strach, co to se mnou dělá a začal jsem dejchat a spustil jsem vlastně všechny ty mechanismy, které jsem vám tady řekl, tak do 80 vteřin jsem měl tep asi na 82, protože jsem v tom podvědomí vylovil stejný zážitek. Pardon, my jsme přistávali v New Yorku a takhle to bylo. Teďka, David, teď se pojďme vrátit na to vlastně. Ukazuje se prostě, že Nietzsche měl pravdu v tom, co tě nezabije, to tě posílí. Takže řekni nejdřív tu Čínu, kdy jsi vlastně v tom Pekingu byl kousek od medaile, možná od zlatý dokonce. A si z tebe dělali srandu všechny světový kanály, jak tě ten kůň schodil. Já to přeháním, ale ty víš, jak to myslím. Jasný. Hele, jo, tak to byla první vlastně taková hodně negativní moje zkušenost ze sportu, protože mě bylo tehdy 23 a do té doby, od těch 16, co jsem byl u pětivo, jak se mi vlastně všechno celkem dařilo. Ne úplně hladce, a po druhý, něco na potřetí, ale v zásadě jsem jako nezažil nějaký jako obrovský zklamání. A teďka, když je člověku 23 a je na první olympiádě a má tam jako velký ambice, já jsem tehdy byl druhý na mistrovství světa měsíc předtím nebo měsíc a půl a věřil jsem tomu, že prostě mám na to, abych tam nejenom vyhrál nebo prostě nejenom přivez medaily, ale bych tam udělal prostě super výkony. A pak se mi to vlastně povedlo, ve 4 z 5 disciplín to bylo super, ale v jedný jsem úplně vybouch. No tak to pro mě bylo těžký, protože jsem samozřejmě nevěděl, jestli se mi znova podaří dostat se do takové formy, jestli se znova kvalifikuju někdy v životě na olympijské hry a tak dále, protože v tu dobu, když je člověku 23, tak 4 roky, to je strašná věčnost, jo? To prostě člověk neví ani, co bude za rok, za 2, natož za 4. Takže to pro mě bylo dost těžký, no ale ten zážitek mi vlastně pomohl, protože já jsem měl vlastně na účtě první takovou velkou prohru a pochopil jsem, co to znamená, protože jak jsem mluvil o těch pozitivních důsledcích té silné psychiky a výchovy a posilování sebedůvěry těma větičkama nebo prostě tou filozofií, tak to má samozřejmě super důsledky, no ale když se pak jako prohraje a nestane se to a je to vážný a není to na rok nebo na půl roku, ale je to na 4 a ještě před svědkama jako spousty lidí a odborníků ze sportovního prostředí, který se pak do vás trefí, no tak to je blbý. Já jsem si tehdy uvědomil, teprve až tehdy, že není tak úplně důležitý soustředit se na to, co vás kdo píše, ale to, jaký člověk podá výkon a soustředit se víc na sebe, ale to jsem se tady tím musel všechno naučit a tím, že jsem tím prošel, tak jsem pak za 4 roky samozřejmě byl mnohem silnější a tím, že jsem dál o 4 roky víc trénoval, získával jsem další zkušenosti, to období pro mě bylo extrémně jako úspěšný, takže jsem posiloval i tu sebedůvěru, no ale pak na tu druhou olympiádu do Londýna, tak už jsem jel s tím, že už na to teda mám, už jsem zažil tu prohru, takže jsem byl připravený na to, že se to nemusí podařit a tak krásně mě to hezky psychologicky osvobodilo a vůbec jsem se nebál. A ten závod londýnský, ten já doteďka jako vzpomínám na něj v tom smyslu, že jsem ty předstartovní stavy, které jsem měl nepříjemný už třeba den předtím a ráno před startem mi bylo vždycky špatně a moc jsem nespal.
Tak co se týkalo olympiády v Londýně, tak tam jsem to vůbec neměl, tam jsem se vyspal úplně krásně, cítil jsem se dobře, všechno šlo tak, jak mělo, jako po másle, a vůbec jsem z toho nedostal strach z toho, že jde všechno snadno, což se taky sportovcům stává. Je tam paradox, u sportovců dost často se jako dochází ke strachu z úspěchu. Prostě udělat ten poslední krok, když všechno jde podle plánu, je taky těžký a dost sportovců to může zaskočit. Ty silní to zvládnou, když ne na poprvý, tak na podruhý už, jo. Ale je to taky fenomén, prostě udělat ten poslední krok není snadný. Já jsem na to byl díky tomu Pekingu v Londýně trochu připravený a tak samozřejmě jsem si to každý den představoval, takže tisíckrát jsem si představil, jaký by to bylo, kdybych vyhrál, a hrozně mě ta představa bavila a zase jsem si tam prostě utvrzoval tou imaginací a i vlastně nějakou autosugestí, co se týkalo manter a různých větiček, který jsem si buď v duchu, anebo i nahlas, když jsem byl sám, opakoval, tak to potom tu psychiku učinilo úplně nezničitelnou a strašně dobře to funguje, proto to ostatním doporučuji. A jsem rád, že dneska už se o tom ani nemusím stydět mluvit, ještě byla doba tak 10-15 zpátky, kdy to bylo trochu tabu, je super, že dneska už to tak není. No. A když se vrátím k té úzkosti ještě jenom na vteřinku, nebo k tomu strachu, tak je právě, když tam byl komentář, že nejhorší strach vyvolává nejistota, no tak je tam určitý rozdíl mezi strachem a úzkostí. Úzkost je právě jako způsobený tou nejistotou nebo věcma, který člověk nemůže moc ovlivnit, a strach je většinou jako z konkrétních věcí a proto je ta úzkost jako daleko horší. No a samozřejmě jako ty zkušenosti anebo nějaký životní nadhled nebo odstup, tak tu nejistotu zvládá člověk potom líp, protože chápe, že je prostě všudy přítomná, protože jistota není nikdy to iluzorní věc. A sportovci nebo ty zkušenější, jak ty to rychle chápou. No. Takže ty jdou do boje se zavřenýma očima a vědí, že musí makat až do konce a pak se uvidí, jak to dopadne. A tam se na nějakou jistotu moc nehraje. Myslím si, že v biznisu nebo v ostatních oborech to bude dost podobný, že nakonec rozhoduje prostě odvaha, ochota nějak riskovat. Je to tak. Je to, kdo jde mimo zónu komfortu každý den, prostě je to tak. Jo. Taky, já teďka řeknu o svém Pekingu, což nejsou olympijské hry, ale blázinec, jako jo. A já jsem vlastně byl v jiný situaci, ale navážu na Dejva, co tady řekl, protože to je jako velice zajímavý. Já jsem byl v situaci, kdy vlastně jsem se toho strachu nemohl sám zbavit, jako jo. To je prostě choroba, že jo, jako. A ta deprese byla taková, že vlastně Cyril Heše říká, že já a Kopecký jsme měli nejtěžší deprese jeho asi 45-letý kariéry, jo. A ono to funguje tak, že vlastně vám vyschnou všechny ty hormony, receptory, které spouštějí radost, jako je serotonin, oxytocin, dopamin, to v té hlavě vyschne, jo? Protože vyschlo to tím, že já jsem mentálně neodpočíval a za ty léta se to nahromadilo a pak se to přesunulo, vlastně somatizuje se do toho těla, takže blázinec mě začal křečema v břiše a v zádech, to nebylo tím, že bylo něco s hlavou, ale chemicky se to pak projeví vlastně tady tím a antidepresivama je restartovat ten mozek. U mě se to bohužel nedařilo. A funguje to tak, že vy máte odstavenou logickou část mozku, takže nemůžete bojovat logikou. Jako jo. Takže vám dávají nějaký antidepresiva, který bohužel ten nezabírali. Snaží se vám logicky vysvětlit, že byste měli chodit na procházky, dělat na počítači a tak dále, ale to nefunguje. Jako jo. Já jsem si fakt prožil, sáhl totálně na dno a sepsal jsem takový i traktát o tom, jo. Jsem dokonce nějakým ambasádorem pro destigmatizaci mentálních onemocnění, jo, pár lidí, který to udělal, Cyril Heše. Chci říct to, že vlastně ta amygdala, ta emoční část mozku, vlastně si vybírá, jenom ona streamuje, protože je, tohle je taky stream, ale tam to je trochu jiný stream, ona si vybírá, protože váš mozek bere každou vteřinu jenom 120 bitů informací, okolo vás jich je 11 milionů. Takže to velmi úzký pruh reality, vybírá si negativní věci a dává to dohromady. Takže já jsem třeba slyšel pořád houkačky, viděl jsem černý kočky, černý auta, vlastně tohle dělá. A potom vlastně ještě z jakýkoliv negativní myšlenky vyrobí celý příběh. Takže začne to strachem a končí to vlastně tou úzkostí, jo, která je až někdy vlastně vede k panice. Jako, jo. A vy se v zásadě nemáte, jo, bohužel jsem se propadl tak, že nemáte šanci se bránit. Nicméně právě to, jak jsem se propadně umožnilo vytvořit modely, který teďka učím biznismeny, tady sportovce,
a všechny, jak to dělat, protože člověk, když je mentálně zdravý, tak se ze strachem může vyrovnat. To já jsem opravdu totálně propad. To zaplať pánbu, pak asi čtvrtý antidepresiva zabrali a vlastně bral jsem asi 4 roky a dostal jsem se z toho. Ale takhle to funguje vlastně, jo, takovýmhle způsobem to funguje. Teď ještě narazím, Dave, na jednu věc. Jo. Mně se zdá, že ty lidi, kteří jsou perfekcionisti, takže mají daleko větší vlastně posun k tomu stresu, těm strachům a tak dále, protože jsou neustále nespokojení. Jo. Chtějí všechno tady a teď. Když ty lidi to mají tak, že každý den to o kousek posunu, rozumíš mi, jo, jako každý den se musí naučit. To je prostě i vztah, který mám, jo. Když je někdo, kdo prostě za každou chybu se tepe, nepřijímá to a tak dále, tak to je cesta do pekel. Když je ale někdo jiný, který i když se mu ten den vůbec nedařilo, tak si večer sedne a řekne, tak co se z toho můžu ponaučit a řekne si i tím, že se mi nedařilo, jsem se posunul dopředu prostě. Co si možná myslíš, perfekcionisti versus lidi s tím mindsetem toho růstu? No hele, já s tím souhlasím naprosto, já jsem trochu taky maximalista. A no to ono, já jsem to mám první talent maximalista. No. Já vím, no, ono to má samozřejmě, každá mince má dvě strany, no, tak ono je to samozřejmě úžasný, že to člověka neustále motivuje, aby na sobě makal, ta neustála nespokojenost. Na druhou stranu, jako ve chvíli, kdy se tam člověku nevyplavujou ty hormony radosti a nějakého uspokojení dlouhodobě, tak je to taky blbý, takže je to zase o té rovnováze. Je samozřejmě super, když to někdo vyladí a neustále na sobě pracuje, aby byl pořád lepší a lepší, ale musí si nějakým způsobem dopřávat ty důkazy toho posunu. To znamená, jako když já jsem závodil, my jsme v pětiboji neměli tolik závodů za rok, měli jsme jich třeba 8, maximálně 10, spíš míň. No tak to je docela málo příležitostí na to, aby člověk jako si ověřil, že to jde tím správným směrem, co se týká celého pětiboje, ale může se v pohodě radovat z dílčích úspěchů třeba v jednotlivých disciplínách. A to už jako může být uspokojivý do určitý míry, ale ten člověk perfekcionista, který chce všechno nejlepší, no tak ten samozřejmě má ty tendence k tomu, že se jako utápí v tom, co se mu zrovna nepovedlo. Je to negativní jev, my o tom taky často mluvíme, ale bohužel to máme asi všichni. A chvíli, kdy se tohle to děje, no tak je právě ideální příležitost k tomu si to uvědomit. A to je vlastně tak jako takový malej návod, když už člověk jako má nějaký strach nebo je nespokojený, nebo upadá do nějaký, ne úplně deprese, ale prostě do nějaký špatný nálady, no tak to uvědomění samotný je strašně povzbuzující, nebo jako dává člověku příležitost se z toho vyhrabat. Ve chvíli, když se to člověk neuvědomí a má o sobě jako nevalný mínění a teď se v tom jako topí, no tak to je strašně špatný, jo, to prostě nevydrží nikdo. No a proto je jako dobrý buď to být jako extrémně přísnej sám na sebe a disciplinovaně se jako nějakou tou technikou vlastní z toho dostávat, anebo mít kolem sebe dobrý lidi, kteří vám z toho pomůžou a kteří vás povzbudějí. A to fungovalo vždycky dobře, no. Mít prostě někoho, kdo vám řekne, ale dneska to sice nevyšlo, ale to nevadí, protože máš odmakáno tolik jako nikdo druhý a příště, když to nevíde, tak já prostě tady sežeru tady ty kalhoty svoje nebo cokoliv. A dá si člověk s kámošem pivo a na chvilku na to zapomene a pak si to ověří po druhý nebo na potřetí nejpozději, tak je to v pohodě. Blbý je, když se nedaří dlouhodobě, tam. S tím já nemám zkušenosti, naštěstí zatím a doufám, že nikdy mít nebudu, ale tam už to je potom jako náročnější. No a samozřejmě sportovci, kteří dlouhodobě tímhletím ztrácejí sebe důvěru, tak mají docela velký problém a těžko se to řeší. No. Samozřejmě získávání sebe důvěry je neskutečně pracná a náročná věc, ale na druhou stranu jako ztratit tu sebe důvěru je neuvěřitelně snadný a potom ji znova získávat je prostě zase náročný. Takže ta sebedůvěra, sebevědomí, to je věc, která se ve sportu musí opatrovat strašně, strašně pečlivě, protože to je klíčová věc. A ona závisí strašně moc na sebepoznání, jo? Jak rozumíš dobře sám sobě, kdo seš, kdo nejseš, jaký máš talenty, jaký talenty nemáš. Přátelé, řeknu vám takovou jednoduchou fintu, včera jsem to zrovna dělal s Patrikem Šikem, naším kanonýrem, který hraje v Bundeslize za Lipsko. Já tomu říkám mood metr nebo český náladometr.
zkuste si udělat takovou jednoduchou věc do prvního sloupečku, nemusíte psát každou hodinu, ale třeba, já nevím, za každý 3 hodiny, si pár dní pište, jakou jste měli náladu, včetně toho, že jste třeba měli někde strach, jo, ta nálada je většinou spojená s našimi emocemi. Takže první sloupec nálady. Druhý sloupec, proč jste měli tu náladu? Třeba vztek, někdo vás vytočil, jo, jako. Takže druhý, první sloupec, jakou náladu? Druhý sloupec, proč jste měli tu náladu? A třetí sloupec, co s tím můžu udělat s tou náladou, jo? Pokud je pro vás vlastně negativní, tak co s tím můžu udělat? Protože ono, já vám řeknu, jak to funguje. Z 90% lidský mozek funguje jako takový uzlíček návyku, jo, a ty návyky jsou už tvořený opravdu hodně do 6 let, to, co vám kdo řekl, rodiče ve školce, já nevím kde. No a pak samozřejmě, že ty stories, ty příběhy se tam hrnou vlastně celý život. Některý jsou pro nás výhodný, některý ne, a z těch nálad se dají vypozorovat vzorce vašeho chování. A ty negativní věci se dají odstranit, protože někteří říká, ale já jsem takovejhle, já prostě vyjedu a tak dále. Jenže mozek, přátelé, je neuroplastický. To znamená, že ty synapse, které propojují jednotlivé mozkové buňky, se kdykoliv můžou přeskládat v závislosti na tom, jak se vychováte, jak přemýšlíte, v jakým se prostředí a tak dále. Já vždycky říkám, podívejte se na Federera, jak mlátil raketou, když mu bylo 15, a jak je dneska vyklidněný, jako prostě, jak jde elegán na tom kurtě. Ne, vážně, tak to, a i konec končů Djokovic se stekal hodně, že jo, prostě, jo. Když jsem narazil na Djokoviče, to je zajímavý případ, toho jsem studoval až jako třetího z těch 3 velikánů, a já jsem vždycky studoval to, kde se v něm vlastně bere, že jo, třeba teďka porazil Federera ve finále Wimbledonu, když prostě 90% lidí na tom kurtě na něj pískalo, fandili jenom Federovi a tak dále. Jo. A ta mentální odolnost se bere tam odsud, kde vlastně on byl v mládí, já jsem si to již uvědomil, že on bydlel v Bělehradu a ten Bělehrad byl bombardovaný. Že jo, jako. A on to i v těch pamětech píše, že vlastně třeba si šel zahrát tenis, ale za půl hodiny museli do krytu. Jo, protože tamto ty spojenci bombardovali podle nějakého plánu, tam se bombardovali jenom nějaké prostě budovy a tak zapali pámu, pak to jako skončilo a tak, jo. Takže já si myslím, že na tu mentální odolnost, že on vlastně prožil válku jako malý dítě a že nějaký, jestli tam křičej Roger, že jo, to nějak úplně jako neroz... Ne, je to zajímavý, ale já jsem si tohodle... Jen ty věci u něj všim. Já jsem z těch 3 jsem byl nejmíň fanda Djokoviče a teď se to změnilo. Teďka jako na všechny mám vysoký ten. Teďka Dave, ještě jednu věc a pak už dáme prostor pro otázky. Optimismus versus pesimismus. Jenom řeknu rámec a pak ty mi k tomu něco povíš. Jo. Podle mě realistický optimista je v pohodě. Když ale jsem takovej ten naivní, který třeba skáče do dálky 4 metry a teďka je tam propast, tam je 8 metrů ty skály mezi sebou a řekne si, já se dostanu do flow a přeskočím to, tak to asi nedopadne úplně dobře. A mně se zdá, že ten naivní optimista se odstřihl od zpětný vazby. Ten realistický optimista je o tom, že si řekne, co mě jde, co mě nejde a co popřípadně můžu dělat jinak, ale je pořád vlastně součástí toho systému. Jakmile v jakýmkoliv systému přestřeníš zpětnou vazbu, tak vlastně je ten systém mrtvý. Jo, jako prostě. Takže je tam ta zpětná vazba. Jo. Ale já si myslím, že když seš pořád jako pesimista, já si nemyslím, že jsou lidi jenom optimisti nebo jenom pesimisti, že to je nějaká škála a že prostě já jsem taky v nějakých chvílích pesimista, když se vytočím, to prostě, že jo, ta amygdala, tak já už si můžu zacházet, ale jo, jako myslím si, že jsem víc optimističtější s věkem, než jsem byl jakoby prostě předtím, jo. Ale na druhou stranu musí být tam určitý realismus, že nesmíš mít jako růžový brýle. Jak se to třeba projevuje tohle ve sportu, nebo co ty si o tom myslíš? Ale sportovec musí být optimista. Ona většina sportovců optimisti jsou. Někteří samozřejmě se schovávají za nějakou pózu, takovou pesimistickou, ale to dost často je jenom jako ano. Sportovec, aby byl schopný zvládnout nějaký výzvy, postavit se prostě na start vedle těch nejlepších sportovců na světě nebo kdekoliv, to je jedno, na jakýkoliv úrovni, no tak prostě musí být optimista a musí věřit, že to zvládne. A to je možná ještě jiný slovo, třetí, vedle toho optimismu a pesimistu, taky nějaká víra v to, že člověk jako zvládne tu výzvu, která před ním stojí.
A bez tý to teda opravdu nejde. Nebo neumím si představit sportovce, úspěšného sportovce. No tady který... mám vize, víra, self-confidence. Všecko to tady mám napsané. Jak kdyby si mě z hlavy. No tak těžko si asi oba umíme představit sportovce, který jako závodí úspěšně dlouhodobě bez toho, aniž by věřil, že může uspět. No a co se týká jako nějaký metody, jak si tohleto udržet, nebo jak toho dosáhnout, no tak to je zase ta výchova od malička a je to prostě tajemství úplně obyčejného pozitivního myšlení. O tom taky mluvíme často, negativní nápady, myšlenky, černé myšlenky nebo splíny, ty přepadají občas každýho, ale to, s tím se asi nedá nic dělat, ale my jsme zodpovědní za to, co si v té hlavě necháme. No a nějakou osobní disciplínou a důsledností je možný se naučit si prostě nechávat v té hlavě jenom pozitivní myšlenky, ty pozitivní vize, asociace s těma dobrýma věcma, který si člověk přeje a který, za kterýma jde, a ty potom rozhodujou o tom, jestli se to podaří nebo ne, takže pozitivní myšlení je strašně jako takový už zprofanovaný pojem, ale strašně dobře to funguje a je to hrozně důležitý a bez toho to prostě podle mě vůbec nejde ve sportu. Musí člověk prostě věřit tomu, že to dá. Tak, tady je od Evy Najhajplové otázka. Moc zdravím, kluci, připojil jsem se až teď. Netuším, o čem všem jste mluvili. Pokud tato otázka objevila, tak se omlouvám. Ještě se neobjevila, už jsem to přečetl. Jak pracovat, když ona se obvinuje s tím, že se vůbec ten strach objevil? Že se obvinuje, že se viní z toho, že ten strach vlastně se objevil. O tom jsme mluvili. To jsme tady říkali hnedka Evo na začátku, tak já to ještě jednou řeknu. Je velký rozdíl mezi tím, když si řeknu, já mám strach a já pozoruji strach. Že v momentě, kdy si řeknu, já pozoruji strach, tak jsem schopen s ním něco udělat. Například, když se sám začnu obvinovat, Ježišmarja, já mám zase strach, když jsem si říkal, že strach mít nebudu, prostě, jo, jako. Tak to je ono. Ale jakmile se o to otáhnete a řeknete si, tak která myšlenka to vlastně ten strach spustilo, jo? Co to spustilo? To jsme si říkali tu tabulku, strach nebo nějaká emoce, proč a co s tím mohu udělat, jo. A jako ve finále přes 90% těch věcí jsou úplný prkotiny, který vyrábí ta opice, ta amygdala v té hlavě a my jí věříme, protože vy, když máte strach, tak máte vypnutou logickou část mozku, nebo ne vypnutou, ale téměř vypnutou. Jo. V momentě, kdy předáte řízení tomu logikovi, tomu profesorovi, no tak ten tu opici uklidní, protože jí řekne, jo, jako on se spojí s tím podvědomím a tam je informace, která jí vlastně obviní, uklidní. Já vám řeknu takový kolečko. Jo. Jedno kolečko je opičí a druhý je lví. Jo. Vy, když máte strachy, strach je nic jiného než naše ego. Ego je vždycky minulost nebo budoucnost. Nikdy není tady a teď. Pokud jste v přítomném okamžiku, nemáte strach, protože tam se 100% soustředí. Takže pokud vlastně je tady to ego, ten strach, tak je to z toho důvodu, že vy na něčem lpíte. Jo, prostě. Jo, to je vždycky tak, že strach mám z toho, že na něčem ulpívám. V momentě, kdy na něčem lpíte, no tak trpíte samozřejmě. Jo. Když na něčem nelpíte, tak netrpíte, tak trpíte. Z toho utrpení jde vlastně smutek a to zase zvětšuje ještě to ego a roztáčí se negativní spirála. To utrpení většinou není mimo vás, ale ve vás. Je to percepce té situace. Samozřejmě, že jsou některé tragické události, kde je to těžké a tak dále, ale většinou to utrpení si způsobujeme sami sobě prostě, jo. Protože nebereme sami sebe takový, jaký jsme. A teďka si představte jiný kolečko, jo. Když to ego, když najednou vlastně vy se vrátíte do toho přítomného okamžiku a řeknete si, no, tohle je těžký, ale je to obrovská výzva pro mě. A začnete být inspirovaný tou výzvou. Je to prostě výzva. Ale já do toho jdu, to je to, co dělá ten lev. Jo. Z té inspirace plyne vlastně vyrovnanost, vyrovnanosti radost a tím se vracíte zase do přítomného okamžiku. Je to celý. Jo. To už říkal Buddha, že ty utrpení pramení z toho, že špatně vidíme realitu, protože v momentě, kdy nejsme tady a teď, tak nevidíme realitu, tak je ta realita zkreslená. Protože když jste tady a teď,
tak jste schopný vidět, všechno se mění a proto vlastně se na těch věcech nelpí. Jo. To je úplně stejný, jak mě to vykládal ten Nadal, že on nelpí na tom minulý míči, ať už ho vyhrál nebo prohrál, nelpí na něm, protože velmi rychle musí do tohohle míče, který chce vyhrát. Jako, jo, prostě. A logicky, když si to vezmete, tak ten minulý míč nemá žádný vliv na ten míč, který hraje teďka. To tak je prostě, jo, jako. Ale ta hlava, ta opice vám to fuříká, buď vám řekne, hele, výborný, jde ti to výborně, za chvíli zařízneš a už se vezete, jako, jo, protože už nejste tady a teď. A nebo zase, ježišmarja, on se chyt a teďka to bude špatný. Prostě zase jste vypadli z toho. Takže vrátit se do přítomného okamžiku a to je zase tělo, dech, mysl. Tam je tělo, dech, když si uvědomíte to tělo, jsem tady a teď. Nádech prostě hluboký, výdech tím nosem, tak to vás ukotví v přítomném okamžiku a klidně si můžete párkrát říct nádech, tady jsem doma, tady jsem rád, abyste vytěsnili ty myšlenky, které způsobují strach. Protože myšlenka způsobuje ty emoce. To není tak, že to spadne někde z nebe, ne. To posílá vaše podvědomí, pošle nějakou myšlenku a teďka pokud je ta myšlenka kladná, tak máte pozitivní emoce, nemusíte dělat nic. Pokud je záporná, tak na to skočí amygdala a snaží se z toho vyrobit celý příběh. A to je to, že se necítíte dobře a pak to přechází v ten stres, to je vlastně celý. Ego, hele, to je slovíčko. Andrea se tady ptá, můžete prezradit nějakou z vašich mantěr? To řeknem taky, ať řekne Dave a já řeknu, my jsme dokonce dělali podle jeho talentu mantru. Jo, hele, mantry jsou super, tak já jsem používal. Tady ještě zdravím, Eduard Barca píše Focus on the moment, Nadal, přesně, no. Tady jo. Píše na LinkedInu, aby jsme nezapomínali na LinkedIn. No, se klidně, teď už se ptejte, já to sleduju oba dva device tady, jo. Já koukám tady na ty komentáře. Hele, já se na to mám z literatury samozřejmě a taky z toho, co mi kdo doporučil, mimo jiné Honza, jeden z lidí. Tady Evu jsme vyléčili, píše, Ježíš, to je pravda, lpí no. Výborně, tak ještě jsme to posunuli kousek. Dobrý, říkej, dobře. Zásady, jednoduchý zásady pro mantry musí být v přítomném okamžiku formulovaný, musí být pozitivní, to znamená, pokud možno bez slov, který obsahují slovíčko ne, třeba jako nikdy neprohraju, není úplně nejlepší mantra, protože to podvědomí to nerozlišuje, takže spíš jako vyhrávám, nebo prostě daří se mi, nebo jsem, já nevím, olympijský vítěz, nebo jsem mistr světa, nebo cokoliv si člověk jako zrovna představí, tak takhle jednoduše, když si to prostě řekne, tak je to jednoduchý, tak je to ideální. Já jsem třeba nějakou hru jako malý kluk, jo, tak to je třeba dobrý příklad. A vždycky, když jsem jezdil tramvají a byly tam nějaký ty digitálky a byly tam dvě stejné čísla, tak jsem si vždycky říkal, jak si budu něco přát, ne, aby se mi to splnilo. No a díky tomu vlastně vždycky, když se to objevilo, tak jsem si vzpomněl na něco, co jsem si v tu dobu přál. Což je docela dobrý, protože úspěšní lidi, když se jich zeptáte, co zrovna od života chtějí, tak vám během velice krátké chvilky jednou nebo dvěma větama jsou schopní říct velmi přesně, co si přejou, tak to vám k tomu pomůže, když hrajete takovýhle hry, tady to si naformulovat jednoduše. No a potom, když máte jako víc a víc příležitostí třeba během dne nebo kdykoliv si na to vzpomenout a znova si tu mantru nebo to přání vyslovit v duchu, no tak to samozřejmě posiluje to sebevědomí a to podvědomí potom pro vás pracuje. A vlastně tou autosugestí, tím, že to je formulovaný v přítomném okamžiku, tak se člověk už například prostě v mysli stává tím mistrem světa ještě předtím, než se to stane jako ve skutečnosti. Takže potom, když potom prostě člověk dostává tu příležitost na nějakých těch závodech, tak už prostě se tam chová jako mistr světa a má to jako ten pozitivní vzor v podvědomí zakořeněný. A už když se to potom stane, tak ho to nepřekvapí, nebo když dostane tu příležitost, tak se na to spíš těší. A říká si, aha, tak už je to tady, tak už se mi jakoby plní to moje přání. A funguje to úplně dokonale jako, prostě jako kouzlo. Je to normální kouzlo. A ta mantra, když je v souladu s tou představou, no tak je téměř nezničitelná a pak už je to jenom otázka času, kdy se to zhmotní a to je vlastně taky kouzlo. Takže mantra stačí, když je jednoduchá, krátká, výstižná, pozitivně formulovaná a funguje. No, přesně tak. Já vám teďka řeknu jednu obecnou
A pak, co jsem dělal s Davem, což je ještě jako lepší, když to postavíte na vašich talentech, protože David řekl správně, že to musí být autenticky postavený na tom, jaký já jsem, jakoby zdůraznění. Mantra má stejný vliv jako vizualizace, jo? Protože vize je obraz světa, který ještě neexistuje, ale my mu uvěříme. Proč to funguje? Protože podvědomí je hard disk, ten nerozlišuje, jestli jsou to pravdivý data v tu chvíli nebo ne, prostě to tam hrne, to podvědomí, jo? Tak to z toho důvodu funguje. Jednoduchý třeba lidi, kteří chtějí něco vyhrát, tak jim říkám vždycky nádech. Myslím jako šampion, výdech. Cítím se jako šampion, výdech. Chodím jako šampion, výdech. Mluvím jako šampion, výdech. Jím jako šampion, výdech. Jsem šampion, výdech. Jo? A jede to dokola. Přítomný čas a pozitivní. Teďka David, jeho 5 talentů, který mu vyšly v tom StrengthsFinderu, dosahuje výsledku, to jsou lidi, kteří začnou něco dělat, dotáhnou to. Pak má talent na strategii, strategické myšlení, maximalista, to je takovej člověk, který je přísnej sám na sebe, přísnej na svý okolí, prostě maká na sobě a tak. Odpovědný, co řekne, to udělá, další talent. A uznávaný, on má rád, to bylo konec konců i v tom Londýně, když se na něj dívá větší počet diváků, lidí a tak dále, takovejhle ten. A teďka mantra v jeho případě byla tato. Vyhrávám, to je to první, dostahuji výsledku, díky. Nejlepší strategie, to je kombinace maximalisty a strategie, takže vyhrávám díky nejlepší strategii, odpovědné přípravě, to bylo to odpovědný, a myšlení šampiona, to bylo to uznávané. Ještě jednou, vyhrávám díky nejlepší strategii, odpovědné přípravě a myšlení šampiona. Já teďka se tady ptá Eduard Barsa, Eduard, can you tell us if you speak only English or I can speak Czech, because you ask in English, so I can answer your question in English or in Czech. So let me know and then I'll answer. Tady máme další otázku na Facebooku. Jdeme multitasky. Zdravím Veroniku Miškovou, naši reprezentantku v karate, taky s ní spolupracujeme. Kolikrát denně se má mantra opakovat, Davide? No hele, čím častěji s tím líp, ale obecně se dá jako říct, že nejlepší je to před usnutím. Večer, když jde člověk spát, lehne si do postele, tak než usne, tak si to pár... Když je mozek v alfě, to je úplně ideální, to se do toho podvědomí ukládá úplně, úplně suprově, no, ale samozřejmě dobrý je si to říct třeba, když člověk sedne za volant. Jo? To tady právě pro mě je současná mantra. Umím skvěle řídit auto. Čtu to zrovna. No, to je skvělý. A proč ne? No tak... Tak já odpovím Eduardovi česky a pak, když tak to řekneš anglicky. On se ptá, co je, jakou roli nejlepší by měl hrát rodič. Jo? Já si myslím, že nejlepší, co může rodič udělat, nechat ty děti jít za hlasem svého srdce. Jo? Pomoc jim poznat, kdo jsou, to je první věc. Jako, jo? Pomoc jim, ale netlačit na ně, co chtějí od toho života. Jo, to je druhá věc. A potom vlastně je víc vlastním příkladem. Já jsem třeba si nemyslím, že jsem byl super otec nebo super manžel, ale to, co viděla na mě moje dcera, bylo to, jak jsem na sobě prostě makal a pořád jsem něco študovala tak a ona je úplně stejná tady v tom. Jo. Takže tohle to je důležitý. Jo, prostě. Jo, příklad. Pozitivní. A jo, on píše, že played with Martina Hingis. Very good, excellent. Tak to je dobrý, 95% rozuměl česky, tak to nebudeme říkat. Super. Počkej, Věra Bítová, objevuje se ve mně pořád takový strach, že jsem celá stažená. Máte pravdu, moment, já to přečtu celý, máte pravdu, že si je uvědomit důvod strachu je to nejlepší, ale někdy se mi stává, že vůbec nevím, kde se ten strach vzal a proč, pak vůbec nevím, jak se na to podívat, abych ten důvod vydolovala. Je k tomu nějaký návod, nějaké vnitřní otázky, kterými bych si mohla pomoci? Věro, něco vám poradím a i těm ostatním. Jo. Náš mindset, to znamená, jak přemýšlíme, je v podstatě konstruován třema takovými základníma pilířema. Co si myslím já o sobě, co si myslím o těch ostatních a co si myslím o světě. Tak zkuste, když nebudete vlastně moc přijít na to, co to spustilo, tak si to zkuste rozparcelovat, jestli to spustilo něco, co si myslíte o sobě, nebo jestli to spustilo něco jiného, a nebo jste se třeba zalekla koronaviru, které je globální věc a tak. Jo. Tohle může velmi významně pomoct, protože to jsou tři takové pilíře, který anglicky se mu říká mindset, jo, jako myšlení lidský, který tvoří to, jak vlastně člověk přemýšlí. Jo. Já třeba si myslím, že jsem hodně
duševně vyrovnaný těch posledních 8 let, potom jsem vyšel z blázince. Ale jednu věc, kterou, a to už jsem se tady asi přiznal jednou, s kterou jsem pořád jako bojoval, bylo to, že jsem pořád, když třeba někdo dělal něco podobného jako já, takže jsem to hodnotil, jo, jako, že bych to udělal líp v podstatě. To je ta opice. Jo, jako. Jinak v ostatní věci nic, ale tohle. Jo. A to, co mi pomohlo, bylo to, že jsem vlastně v podstatě, já jsem říkal, ten problém není v tom člověku, ten problém je, kamaráde, v tobě. Protože ty neuznáváš sám sebe. Jo, jako, jo, prostě, že v momentě, kdy já jsem si začal říkat, já jsem originál přece, on je jiný v pohodě, jako oba dva děláme něco, ale každý z nás je trošičku jiný, tak mě tohle to opustilo. Jo, jako. Měl to taky takovýhle situace někdy? Hele, takovýhle asi úplně ne, ale je pravda, že já jsem to měl spíš z druhé strany. Já jsem, jak jsem závodil a pak se mi dařilo, tak se samozřejmě ke mně vyjadřovalo čím dál víc lidí, že jo, k tomu, jak to dělám a tak dále. Začalo to tím Pekingem, tam jsem se trochu probral a pak samozřejmě po Londýně, tak ještě znova, to byla taková druhá vlna. No a já jsem se tím právě naučil to, co ty si teďka říkal, že tím, že se ke mně jako k jedné osobě vyjadřilo prostě, nevím, 50 různých lidí a bylo to 50 různých... Všichni byli chytrý. No tak jasně, ale tak ono se s tím musí nějak počítat, ale já jsem to jako bral, že to je jako nějaká zpětná vazba, doufal jsem, že se z toho něco dozvím, no ale čím těch jako zpětných vazeb takhle od lidí bylo víc, tak jsem tím zjišťoval, že se z toho vlastně nedozvídám vůbec nic, protože ty lidi vlastně nemluvějí o mně, ale o sobě skrz to, jaký s ním nastavíte zrcadlo. A takže já jsem prostě zjistil, že prostě po jedné akci třeba, kde jsem byl vidět nebo jsem něco říkal, no tak pak jsem měl prostě 5 různých zpětných vazeb od těch úplně negativních až po ty úplně pozitivní, až jsem si říkal, to není možný, tak byl jsem jako na stejném místě se stejnýma lidma, nebo jak je to možný. A tam jsem pochopil, když se mi tohleto dělo častěji, že vlastně to se mnou tak úplně nesouvisí, ale že to souvisí s těma lidma, který mají ve své hlavě nějaký filtr a všímají si různých věcí v závislosti na tom, jak oni sami vnímají ten svět. Takže vlastně jako hodnocení ostatních má váhu až teprve tehdy, pokud ten člověk rozumí tomu, co hodnotí za prvý, a nebo pokud zná toho člověka, ke kterému se vyjadřuje, jako zná nějak důvěrně, nejenom jako, že ho dvakrát viděl někde, protože pak ty věci dostává jako úplně jiný poměr, když se člověk dozví daleko nějak jako víc informací, podrobností. Tady se ptá Karel Hoffman, já většinou dostávám strach v okamžiku, kdy mám jednat se svými nadřízenými. Jak to odbourat? No, je několik možností. Já vám řeknu tu story, kdy jsem šel vlastně za princem Charlesem a oni mi tam dali takový papírek na asi s 5 funkcemi, jako mám pojmenovat, nebo hodnostma, jo. A já říkám, ty, a to se tohleto za 5 minut nenaučím, jako jo, prostě, to není možný tohleto, jako. A teď už jsem začal být nervózní a teď jsem si vzpomněl na neboštíka svýho tátu a ten vždycky říkal, kdo se bojí, sere v síni, jako jo. Teď já jsem ten papírek vzal, roztrhal jsem ho a hodil jsem to do koše. No a normálně jsem mu řekl Prince Charles nebo Charles a bylo to úplně v pohodě, protože jako oni vytvořili prostě na mě tlak za 5 minut se tam něco naučit, jo, prostě tak to, ale v momentě, kdy já jsem si řekl, jako je to normální člověk, jo, prostě, tak je to všechno. Je to všechno, Karle, je to všechno o té hlavě. Ty lidi jsou normální, jako vy. Já když jsem potkal poprvé Billa Gatese, tak on měl 100 miliard, byl nejbohatší na světě a já jsem měl novou manželskou půjčku ve spořitelně v Nuslích, jako jo. A v momentě, kdy vy, Karle, vy si musíte v té hlavě nastavit, že jste stejně dobrý jako oni. A tak to je, jo, jako, kdybyste dobrý nebyl, tak by si vás tam asi nevybrali, prostě, jo. A to je, jako to je celý, když hrál Šik poprvé Páťa s Ronaldem, tak jsem mu řekl to stejný, já říkám, buď se z něj poděláš a řekneš si, nikdy nebudu tak dobrý jako Ronaldo, anebo si řekneš, je mi 23 a už hraju s Ronaldem. Jak to je ve sportu? Stejně. Jako, kdybych nebyl olympijský jinak. Jako. No ve sportu to je asi, tam se to projevuje, když jako v kontaktu se soupeřema, že jo? Třeba se staršíma, zkušenějšíma, s nějakýma hvězdama, který jako mají daleko vyšší status a spoustu úspěchů, tak já jsem to třeba takhle ve sportu neměl, protože jsem se nikdy jako před nikým neponižoval ani nepovyšoval. Já jsem vlastně už od juniorského věku se těm zkušeným sportovcům vyrovnával, a i když jsem ještě třeba nebyl tak dobrý, tak jsem se jich rozhodně nebál. Takže
já jsem tady ten problém neměl, naopak vlastně čím byl lepší, tím víc jsem se na něj těšil, že jo? Protože to pro mě byla příležitost. Takže já jsem tady tím netrpěl a co se týká nadřízených mojich, tak já s tím tak nějak velký problém. Samozřejmě jsem nervózní. Já znám, že s tím neměl problém. Neměl, no, ale jako v dobrým. Já mám prostě k těm lidem vždycky normálně a k těm soupeřům taky. Vždycky. Ale udělal jsi to podle sebe vždycky. No, tak ne vždycky, no, ale tak. Měl jsem na to vždycky tak jako, měl jsem k tomu chuť, to je pravda, ale takže v tomhle tom já jako nedovedu moc poradit, protože jsem tímhle tím netrpěl nikdy, v dobrém slova smyslu. No, zase. Tady píše Zdeněk Pitner, Honzo, jste stále skvělý jako na Imperial College London, jako, tak to je dobrý. No, máš dobrou. Někde tam píše na přednáčce, tak tady Věra Bytová říká, že to, už se ptala na ten strach, že to vychází z mojí nedůvěry k sobě. Ono, já bych nehovořil jako o nedůvěře. Vy se musíte, přátelé, naučit přijímat sami sebe takový, jaký jste. Jo. Já jsem prostě taky za mladých let jsem furt prostě se hnal a pak jsem vlastně zjistil, že životem se musí kráčet a ne běžet. Já běhám jako pořád, ale jo, ten život se žije a neběží se tím životem. Tady je otázka na vision board, to je, jestli si prostě když píšeš a tak. Já chci říct jenom to, já jako asi před 3/4 rokem jsem začal dělat se sportovcema nejenom to, co si oni přejou do budoucna, vizualizaci, fotky a tak dále, ale i to, co se jim podařilo v minulosti, jo, tomu se říká backward visualization, zpětná vizualizace, protože se ukazuje, že my, když si připomínáme ty pozitivní zážitky, co už jsme dokázali, tak to má velmi blahodárný vliv na tu sebedůvěru. Tak teďka tě zeptám na to, na vizualizaci nebo na vision board a tak, to je, že jo, spíš kreslení, fotky, nějaký skládačky a takový. A na Mio se tady ptá. No, já jsem to neměl na stěnku doma, ale měl jsem to v hlavě docela dost často. Když teďka Honza mluvil o těch vzpomínkách na to, co se povedlo v minulosti, tak já jsem tam téměř neustále měl představu toho, co bych si přál, aby se mi povedlo v budoucnosti. Takže, ale to opravdu téměř pořád a nenásilně. Mě to nestálo žádnou energii, protože mě ty představy prostě bavily při každém tréninku. Nebo prostě, když jsem měl volnou chvilku jsem autem, tak jsem se tak zasnil. Já jsem takový snílek trošku. No a představuji si to, jaký to bude prostě, až člověk vyhraje olympiádu. A ty představy se mi líbily natolik a dodávaly mi prostě tu náladu. Že jsi naplnil. Že se mi, ono se to pak jako zmotní a pak se to stane. Takže vision board znám. Já jsem to nedělal tak jako úplně, že bych si dělal nástěnku doma nebo něco takového, ale měl jsem to neustále v hlavě. A tady vám koukám ještě otázku, jak beru já zrovna negativní zpětnou vazbu, jestli se z ní zabývám pro poučení, nebo si ji nevšímám. Všímám si ji a záleží mi na tom, já teda doplním to, co jsem říkal už před chvilkou, záleží mi na ní a všímám si, kdo mi ji podává, jestli to je člověk, na to taky někdo mi poradil. Nikdy neřeš negativní hejty od člověka, za kterým jsi nikdy nešel pro radu, jako, nebo něco takového jsem někde slyšel od někoho. A to mi teda potvrdilo naprosto to, co si vlastně myslím. No tak negativní zpětnou vazbu člověk bere od člověka, který ho si váží, má k němu nějakou úctu, respektuje ho a ví, že ví, o čem mluví. Tak tam potom samozřejmě si toho všímám a beru to jako poučení a snažím se zlepšit, ale když mi to někdo bude dávat tu zpětnou vazbu, jako někdo, kdo mě vůbec nezná, ani já ho neznám a nevím, kdo to je, no tak to samozřejmě řešit nemůžu, to bych se z toho zbláznil, že jo. No já to mám podobný, jo, když je to prostě konstruktivní, když mi třeba někdo napíše tuhle, že jo, když jsem měl novej telefon, že nekoukám do toho prostě do té kamery a že to pak vypadá blbě, tak to beru, to je v pohodě. Ten člověk se mi snažil pomoct. A pokud jsou to hejtři, tak já si říkám, já si sám sebe vážím, ten člověk si sám sebe neváží, jinak by to nenapsal. A ono je to jako s dárkem, že jo? Vy buď dárek můžete vzít od někoho, nebo ne. Když ho nevezmete, tak zůstává u toho, který ho napsal ten hejt. Jo?
Tady se ptá Radon Vatýk, že vy jste pracoval s Attilou evidentně dobře. Zajímal by mě váš názor na Carlose, protože na vážně vypadal, že má strach, přitom on vždy vítězí právě jasným vítězným nastavením svůj hlavy. Co se podle vás událo v jeho hlavě? Já jsem skutečně s Attilou pracoval, my se známe dlouhou dobu, ještě s Rytmusem, taková skupinka jsme v Bratislavě kolem Andrej, to je pizzerie zase u Andreje, tam se scházíme. A s Attilkou jsem tam přes léto asi 2 měsíce pracoval. Jednak jsem mu pomáhal s takovou uklidňovací technikou, aby se mu dobře spalo. Pak jsme dělali nějaký reframing z toho, jak dostal ten knockout, aby vlastně to rychle šlo z té hlavy. A to, co jsem mu poradil, protože Attila je empatický, pozitivní a tak dále, tak jsem mu řekl, že ať v té komunikaci v podstatě jako hodně chválí Carlose, což on dělal, no. A já si myslím, že tomu Carlosovi to vzalo trošku vítr z plachet, jo. Že on je prostě spíš zvyklej na takovej razantní způsob a teďka přišlo tohle a pak přišlo to vážení, kde on byl očividně překvapený tím, že ten Attila to úplně otočil. Attila je velmi zkušený bojovník, který byl v Americe a tak a je to navíc velice inteligentní kluk, jo, to prostě, takhle, úplně upřímně, já jsem si myslel, že na to má, že ho porazí, ale že jako to bude hotový za 2 minuty, to jsem fakt si nemyslel. Na tom je zajímavý, Radované, jedna věc, kterou mě řekl Jirka Lehečka, že než nastupovali, tak na Carlose byl prostě daleko lepší kurz než na Attilu, jo. V momentě, kdy nastoupili do ringu, tak ty kurzy se nesrovnaly úplně. Carlos měl mírně lepší kurz, ale prostě pohlo signifikantně, jenom prostě ten body language, a tak on tam ještě, že jo, Rytmus mu zpíval nějakou písničku a takový. A tohle to vlastně tam šlo, takže já si myslím, že jako Carlos si to prohrál v hlavě ještě před tím zápasem, jo. Že to nemuselo být tak jednoznačný, to je můj názor prostě, ale že se tam stalo to, že podle mě on to nečekal a jako do značné míry se to zalek vlastně, to, jakým způsobem se otočil vlastně Attila a jak to, jak tam vedle sebe byli, jo, prostě. Byl to super zápas, škoda, Attila byl ve vyšší váhovce, to nevím, tohle to, já zase na to nejsem odborník, ale ten, který vyzýval, byl Carlos a měl, že jo, pořád říkal, že ho prostě zařízne, tak jako nestalo se to, jo. Attila byl takový jako vyrovnaný, jo. To prostě to tak je, ale rozhodně Carlos je výborný bojovník a tak a škoda, že to netrvalo delší dobu, já si myslím, že ty diváci, že hodně tleskali Attilovi, i když to bylo v Praze, ale že zklamání trošku bylo z toho, že to byl vrchol toho večera a trvalo jenom 2 minuty, no prostě, ale tak to, někdy to tak je ve sportu, no prostě. Jasně. Někdy to tak je. Tak přátelé, ještě teda zkusíme pár otázek, tady to nevypíná naštěstí po hodině, takže můžeme to trošku přetáhnout. Jako. Tady noví nejsou už na tom chatu otázky. Tady je ještě jedna, to není otázka, to je jenom nějaký sděleníčko a jinak vlastně tady nejsou žádné otázky taky. Tak já teda ještě, přátelé, máte ještě nějaký dotaz tady, protože je vás tady teď v tuto chvíli asi 203 nebo kolik. Tak se klidně... Ještě už to mi neříkej ani. No, to pak dáme na ten, ještě na YouTube, aby ty, co nemohli... Možná to uložíme to i tady na Facebook a na LinkedIn. Já teda možná ještě řeknu nějakou techniku, která s tím strachem pomáhá. Jo. Už jsem to tady asi vykládal, ale řeknu to znovu. Jo. Pozdravujem spod Tatěr, taky pozdravujem do Tatěr. Jaký je rozdíl mezi maximalistou a perfekcionistou? Je to velmi podobné, prostě maximalista a perfekcionista. Jo. Ale maximalist, když je někdo perfekcionista, tak je to velice těžký prostě mít ten... Já bych řekl, že maximalista se blíží k perfekcionistovi, ale je schopen toho růstu, jakoby, jo, uvědomovat si ten růst, jo. Ale ten perfekcionista, že to chce okamžitě teď, aby to prostě bylo všechno super. No, ten to má oči. Magda Plášková, Tomáše Wernera, to je náš kamarád, obou dvou samozřejmě, to známe. Proč se Tomáš nedokázal vrátit na vrchol? Byl to strach...
To nevím, no tak on byl, že jo, jeden z nejúspěšnějších krasobruslařů, já bych neřekl, že prostě to byl strach, že já si myslím, že prostě už asi taky chtěl dělat trošku něco jiného. No. No tak on skončil relativně brzo, že jo, v 27 nebo v kolika, a já nevím, byl podle mě dvojnásobný nebo kolikanásobný mistr Evropy a měl těch medailí docela dost. Na mistrovství světa nevím, jaký byl nejlepší jeho výsledek, ale taky to nebylo špatný. A vím, že ke konci kariéry se mu nějak nedařily ty skoky tak, jak to uměl na tréninku, a nebavil jsem se s ním o tom, takže nevím, čím to bylo, ale tak jako, takže on, jako na té super úrovni už je to tak těžký, že tam záleží na strašných detailech, no, takže tam nevím, tam je to můj kamarád Tomáš a nevím, k tomuhle tomu nemůžu nic říct, protože jsme to spolu neřešili nikdy. Takže Eva teďka se ptá, kniha na strach, no já teda český moc neznám, takže řeknu anglickou, Mark Divine, a jmenuje se to Unbeatable Mind, jo, není to česky přeložený. Teďka jsou tady, Davide, dotazy na ranní rituálky, jo, takže já řeknu, co dělám. Dělám dechové cvičení, buď dýchání v boxu, to je na čtyři se nadechnete nosem, na čtyři zadržíte, na čtyři vydechnete, na čtyři zadržíte, nebo Wima Hofa, to najdete na YouTube, to jsou takový 30x nádech, výdech, potom samozřejmě běhání a takové věci, nebo hůlky, cvičení, a pak ledová sprcha prostě, a jim borůvky, maliny, takovýhle ořechy, věci, které se jedly třeba před 30 000 lety, protože na tohle to věřím, jako jo. A po ránu vlastně dělám takový rituál, jak to dělám večer, a vděčnosti, že si řeknu tři věci, na které se těším ten den, jo, aby i ten mindset byl prostě nastavený takhle. Ale Milan Hrdý, jak odstranit strach ze špatného výsledku, to je strach, co tomu řeknou ostatní, například sportovnímu výsledku a tak, no to je základní věc, tak sportovci si dost často, nebo trenéři, nebo sportovní psychologové doporučují orientovat se na výkon víc než na výsledek, protože výkon člověk může ovlivnit daleko víc než výsledek. Výsledek vlastně ovlivnit moc člověk nemůže, jo? To můžete klidně trénovat, jak nejlíp umíte, můžete být zdraví, podat skvělý výkon, udělat si osobní rekord, ale na ten výsledek zas takový vliv člověk nemá, protože nikdy nemůžete ovlivnit to, jak to zvládnou ostatní, jestli někom bouchnou se a ještě jako další rekord a najednou vás jako předběhnou 3-4, se kterýma se do té doby nepočítalo, to prostě ten člověk nemá pod kontrolou, a to, na co se může soustředit, tak je on sám a jeho vlastní výkon, takže jako mít strach o výsledek je vlastně taková jako základní chyba, protože ten výsledek by člověk jako neměl ani sobě, ani nikomu jinému slibovat a nikdo by ho od něj neměl očekávat. To, co se naopak očekávat dá, tak je dobrý výkon. A je v tom docela zásadní rozdíl a je to vlastně i rada na to, jak se s tím vyrovnat. A to, co si řeknou ostatní, tak to už je potom zase jako jiný problém, že jo? A záleží na tom člověku, jak moc mu na tom záleží. Tak já, když jsem byl mladší, tak mi na tom záleželo relativně vohodně víc než teď a byla to pro mě brzda. No, až teprve, když jsem to po nějakém čase, jak jsem o tom mluvil, dokázal odstranit nebo odbourat, tady ty, neřešil jsem to prostě, tak se mi strašně moc ulevilo, ale nevím, jak to zvládnout jako rychle, jak si tu cestičku zkrátit. Asi nejlepší je prostě získávat zase ty zkušenosti a časem člověk zjistí, že ho to vlastně nějak neposunuje ani neovlivňuje to, co mu říkají ostatní, když nemají vhled, no, tak jako ty nejbližší ano, ty, co důvěrně jsou zasvěcený do problematiky, tak ty samozřejmě jo, a je dobrý, když takový lidi člověk kolem sebe má, ale ty ostatní ne, takže strach o to, co řeknou ostatní, toho je dobrý se zbavit a jak, zase tím uvědoměním, že to vlastně člověk nějak, že mu to spíš jako nepomáhá a spíš ho to brzdí, než že by mu to v něčem prospívalo. No a co se týká strach o výsledek, no tak tam to chce se přeorientovat na výkon a je to. No a samozřejmě já teda musím přiznat, že jsem orientovaný na výkony byl, ale na jeden nebo možná na dva výsledky v životě jsem zaměřený byl, to bylo zrovna první místo na olympiádě nebo medaile na olympiádě. To bylo něco, co jsem fakt chtěl, to, co jsem si přál jak malý dítě pod stromeček. A na to jsem byl orientovaný, ale nelpěl jsem na tom. Já jsem si to strašně moc přál, ale věděl jsem, že
hlavně po té zkušenosti po olympiádě v Pekingu, že to prostě nemám ve svých rukou, že to je, že se můžu snažit dělat nejlíp všechno, co umím a doufat, že to vyjde, ale že to ovlivnit nemůžu. No. Takže přát si to člověk může, ale myslet si, že to má ve svých rukách, jestli bude první nebo čtvrtý, to nevím. No. To už je takový trošku diskutabilní, do toho bych se moc nepouštěl. Tak tady na LinkedInu se ptá Petr Krutil. Petr Krutil je generální ředitel Slovenské sporiteľne, můj kamarád. Jestli teda to, co jsem řekl, znamená, že budou chválit konkurenciu. To ne, to jsem neřekl tohle. Já vám řeknu, abych to dal do nějakého rámce. Microsofti inženýři neustále sledovali to, co dělají Appleovští inženýři, ty, kteří dělali mobilní telefony, vyvíjeli. Dopadlo to tak, jak to dopadlo. Appleovští inženýři nesledovali vůbec nikoho, ale chtěli udělat nejlepší telefon na světě. O tom to je. Takhle jsem to myslel. Jo, prostě. O tom to je. Vy musíte mít z té konkurence respekt, ale nesmíte se jí bát. A já si myslím, při vší úctě k Microsoftu, já jsem byl samozřejmě součástí toho, tak jsme měli strach trošičku z toho Apple a proto to dopadlo, jak to dopadlo. Tady ještě jsem zapomněl, Kristýna Soroš se ptala, že už ví svoje talenty, jak s nima pracovat. Kristýna, tohle to jsou vaše talenty na jedné straně a tohle to jsou věci, které chcete prostě dělat. Jo. Takže se podívat na to, jak za využití těch talentů, dělat, ať už je to v práci nebo kdekoliv jinde, jak nejlíp využít ty věci na to, protože ty talenty to je to, kdo jste. A to je to, co vlastně děláte. To znamená, jak skloubit, jestli tomu budeme říkat popis práce nebo cokoliv jiného, jak tyhle věci dá dohromady. A teďka samozřejmě tohle je hezky řečeno, ale jak se to dá konkrétně udělat. Já se to udělat tak, že jestli máte opravdu třeba, já nevím, nějaký test jste si dělala, nebo ty talenty máte někde vypsaný, tak se zeptejte na zpětnou vazbu lidí, který vás dobře znají. Oni vám řeknou vlastně, kde je využíváte, kde ne a tak dále. Takže to je první věc, je zpětná vazba. Pak se podívejte na některý lidi, o kterých si myslíte, že ty talenty mají taky podobný jako vy prostě. Jo. A za třetí, každý den, když budete mít rozvrh dne, tak do každé kolonky, třeba mám schůzku s někým, tak si napište jeden nebo dva talenty, který se na té schůzce nebo při té prezentaci dají využít. Jo, prostě. A takhle ty talenty se nejlíp rozvíjejí vlastně tak, že je využíváme co nejvíc v každodenní práci. A večer si vždycky zkuste do toho kalendáře denního podívat, jak moc jste vlastně využila. Prostě, jo. Tak, Davide, tady ještě Petr Lesák. Jaké jsou tvoje cíle nebo sny po profi kariéře? Hele, to je, já jich mám. Tak já jsem už to říkal docela hodněkrát, jo, a už mi to trošku blbý, ale s bráchou máme teďka sen nebo cíl založit sportovní základní školu a věnovat se dál sportu jak svýmu vlastnímu, tak i svým svěřencům. Já jsem teďka trenér, takže cíle a sny, no tak samozřejmě si přeju, aby některý z těch mých sportovců, který mám na starosti, tak aby byli dobrý, aby je to bavilo, aby se dostali na špičku, pokud o to budou stát, a myslím si, že už tam jsou některý mezi nimi, který chtějí být nejlepší, tak já bych jim v tom chtěl pomoct. Tak to jsou prostě takový hlavní teďka cíle a sny, no, tak založit tu sportovní základku, ideální skloubení správného vzdělávání a sportovní přípravy, to je takový náš sen, který chceme s bráchou realizovat pro další generace. My jsme prošli sportovní základkou, sportovním gymplem i fakultou tělesné výchovy, takže jako máme nějaké zkušenosti, co se týká skloubení vzdělávání a sportu, tak v tom chceme udělat ještě jako další posun dopředu, nějak to ještě vylepšit a odstranit sportujícím studentům ty největší překážky, tak si myslíme, že když se nám to podaří, tak prostě zase tím něčemu pomůžeme a budeme z toho mít radost, když to bude fungovat. No a pak ty sportovci, no a pak jako další nějaký cíle v osobním životě, že jo, nějaká rodinka nebo něco takového a tak dále. Tady je spousta. No, tady Nikola Voštová nás zdraví a říká, jaký jsme výborní, tak děkujeme. Ale já to musím, že byste naleštili ty klid trošku zase. Ale hlavně se ptá Nikola vlastně, jak je to, jestli když prostě nemám ten strach, jestli nepřijdu o pokoru. Já to hnedka vysvětlím a pak k tomu něco může říct. Jo.
Já si myslím, že pokora je na jedné straně a to ego je na druhé straně. A ego jsou v podstatě ty strachy právě. Ego je, to není ten člověk, ale to je jakási slupka na něm. To jsou strachy. Strachy, jestli mám dostatečně velkou funkci, dostatečně velký plat, jestli něco neskazím a tak dále. Největší strach, který máme, tak je samozřejmě strach z naší smrti. To tak je prostě. Jo, jako. A když vlastně ten člověk je pokornej, tak to ego do značné míry mizí. Jako, jo. Není prostě egoistický, takže tím mizí i ty strachy, jo. Nebo hodně, hodně těch strachů. Souhlasil bys s tím, že to... Naprosto souhlasím, no. Tak ono... Jo, vlastně korona. Jako, to ego je šílený, ale no to je co to se ego. Týká té pokory, tak no. tak jako já jsem několik lidí už překvapil takhle při různých rozhovorech a dostal jsem možná víc než dvakrát nebo třikrát, si to už nepamatuju, dvakrát určitě, tady tu otázku a dostal jsem vlastně i hodnocení a zpětnou vazbu ve smyslu, že prostě po tom rozhovoru říkali, hele, ty mi připadáš na jednu stranu strašně sebevědomej a zároveň i jako pokornej. A teďka já jsem si říkal, no tak přece a vzbudilo to rozpor. My jsme byli na brigádě a tam byl takovej zedník a on říkal, kluci, ta Malta je hustá a řídká zároveň. No, ale já si myslím, že to k sobě, nejenom, že si to neodporuje, ale že to naopak k sobě jako dokonale pasuje. Protože jako sebedůvěra je strašně důležitá pro úspěch, pro člověka. A pokora taky. A teď jako jedno, když absentuje jedno nebo druhý, no tak to ten člověk má samozřejmě mnohem těžší. A neznamená to, že když je člověk sebevědomý, že nemá pokoru, to vůbec neznamená. Naopak, ono dost často sebevědomý člověk si uvědomuje, ty jsi o tom mluvil na začátku, tak si uvědomuje svoje hranice, na co má a na co už ne. Co umí, co neumí. A co už ovlivnit nemůže. A najednou prostě se z toho naivního optimisty, který prostě nezná svůj limit a přepaluje závody a jako vybírá si příliš silný soupeře, vždycky dostane pak na držku, tak se pak stane ten realisticky smýšlející, který jako urazí nějakou zase další cestu za tím sebepoznáním a sebevědomím a z toho potom může pramenit ta správná sebedůvěra při tom, aby byl pokorný. To je podle mě to jako předpoklad, aby obě dvě tady ty složky člověk v sobě nějak hledal. No. Takže není to vůbec rozporuplný, podle mého názoru. Tak a ještě se tady ptá Petra Fuchsíková nějakou techniku na sklidnění před spánkem. Tato technika, už jsem ji tady asi říkal, kterou vám řeknu, ta kombinuje vlastně tělo, dech a mantru. Jo. Bude, při nádechu vždycky si řeknete příslušnou část těla a při výdechu uvolnit. Jo. Takže zkusíme, neprojedeme celé tělo, sedněte si, opřete se pohodlně o židli nebo někde, jestli sedíte prostě v nějaký pohovce, zavřete si oči a já vám budu říkat. Takže chodidla uvolnit, nárty uvolnit, kotníky uvolnit, holeně uvolnit, lýtka uvolnit, kolena uvolnit, stehna uvolnit. Tak a takhle, přátelé, projedete vlastně celé to tělo. A finta je v tom, že vy se dostanete tím mozkem do frekvence alfa, takže se sklidníte a upadnete. Když třeba nemůžete usnout, je to dobrá technika na to, jak to udělat. Jo. My jsme to už teďka přetáhli skoro o 20 minut, takže ostatní otázky určitě odpovíme příště. Jo, prostě. Díky moc krát za to, v jakém hojném počtu jste tady i na LinkedInu byli. Jestli vás můžu poprosit, kdybyste to zašérovali, budeme rádi samozřejmě se svýma kamarádama a v pondělí budeme tady na LinkedInu s Katkou Novotnou a budeme hovořit na téma odemykání dětského potenciálu. Na hodinku uděláme vlastně takový povídání o dětech, jak je to s těma talentama, jak je to ze sebe důvěru u dětí a tak dále. Jo? Takže přátelé, ještě jednou díky, Dave, díky taky a budeme rozhodně tady v tom formátu pokračovat. Mějte se moc hezky, zdar a sílu a hodně zdraví. Naschledanou. Ahoj.